Moji milí, já vás moc vítám při naší rychlé bleskové meditaci. Tato krátká meditace nám pomůže se zpomalit, uzemnit se a vrátit se do přítomného okamžiku. V každodenním schonu my někdy zapomínáme, že klid a jistota jsou nám dostupné, protože je máme v sobě, máme je tady a teď. A toto krátké zastavení nám pomůže se ke klidu vrátit. Pojďme si najít pohodlnou pozici, nejlépe v sedu. Můžeme zvolit set s překříženýma nohama, případně set na židli, anebo také můžete stát. Uvědomíme si dotyk sedacích kostí s podložkou ze zemí, ze židlí, dotyk chodidel ze zemí. A jenom si uvědomíme to uzemnění se, to, že se dotýkáme, ať už podlahy, země. Uvědomíme si, že jsme tady a teď. A pomalu si zavřeme oči. Nebo pokud je nám to nepříjemné, můžeme zafixovat nějaký bod před námi. Zhluboka se nadechneme nosem a vydechneme ústy. Uděláme ještě 3krát. Hluboký nádech nosem a výdech ústy. Nádech nosem, výdech ústy. A nádech nosem, výdech ústy. Vnímáme, jak se s každým výdechem tělo uvolňuje. Vnímáme kontakt se zemí, tam, kde se naše nohy nebo těla dotýkají podložky či podlahy. Jsme tady a teď. Představíme si, že z našeho těla vyrůstají kořeny. Pomalu a jemně se rozprostírají do země. S každým výdechem jsme více a více ukotveni. Cítíme podporu, stabilitu, bezpečí a klid. Nyní přeneseme pozornost zpátky do přítomného okamžiku. Uvědomíme si, co právě teď slyšíme, jaké zvuky jsou kolem nás. Pak si uvědomíme, co cítíme v našem těle. Jaké tělesné počitky doprovázejí tento přítomný okamžik. A pak se zaměříme na dech. Jaký je náš dech?
Nemusíme nic měnit, jenom vnímáme. Všechno, co je právě teď, je v pořádku. Naposledy se zhluboka nadechneme nosem a pomalu vydechneme ústy. Jemně zahýbeme prsty na rukou, na nohou. A až budeme připraveni, tak pomalu jemně otevřeme oči. Usmějeme se a uvědomíme si, že jsme tady v bezpečí, v přítomném okamžiku, tady a teď. A já vám moc krát děkuji za toto krátké společné zastavení. Namaste.